Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6, plus, 5, plus, odčítání 14, minus, 15, minus, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady, kde nejsou jenom číslice, ale i písmenko A. Čemu se rovná písmeno A? Písmeno A se rovná pěti. Takže za A budu tu pětku dosazovat. Příklad A plus 8, čili za to A dosazuji pětku, 5 Pět plus 8 rovná se 13. 15 minus A za A dosazuji pětku, 15 minus 5 rovná se 10. A plus 6. Za A dosazuji 5. Počítám příklad. 5 plus 6 rovná se 11. Stížíme to. 14 minus A. V hlavě dosaďte za A 5 a počítejte 14 minus 5. 9 a plus 7. Za a dosaďte 5. 5 plus 7 rovná se 12. Nyní už zkusíme automaticky dosazovat místo a 5. 12 minus a. 7 a plus 9

10, výborně. Takže vypočítali jsme to správně. No a vy v dalších sloupečcích tady za A budeme dosazovat čtrnáctku, a vy máte možnost buď dosazovat tím, že si ji tam napíšete, nebo si ty příklady budete říkat. A kdo je opravdu už dobrý matematik, tak si stačí za A v duchu dosadit čtrnáctku a bude to vědět. Takže puste se do práce.